Zkoušel jsem tu chvíli, kdy jsem chtěl přestat kouřit, respektive když jsem chtěl omezit. Já jsem nikdy nekouřil tolik, ale udělal jsem to tak, že jsem měl vždycky 3-4 cigána za den. S tou elektronickou jsem si dal jednu, maximálně dvě, takže jsem zkoušel a myslím si, že to má svý výhody určitě. Moje ségra, moje kamarádky a její přítel a tak dále, mám kolem sebe strašně moc kuřáků a všímám si, že poslední dobou už nikdo nekouří normální cigarety, ale právě ty elektronické, takže si myslím, že to bude asi trošičku lepší. Taky jsem to zkoušel, to víte, že jo. Je to hnusný, ale má to zase tu výhodu, že to člověk kouří méně prostě. A je to prej zdravější. Je to určitě zdravější, no, ale je to taky špatně, to víme. Je tam spousta jako pro, ve finále člověk přestanul, jako já jsem takhle měl problém s tím, že jsem měl ráno, že jsem kašlal a takhle a ono to jako pro zpěváka není úplně ideální, takže díky těmhle svým elektronickým jsem přestal, jakoby, což bylo super a nemá všude popel. A neválej si ti všude prostě popelníky s vajglama, je to trošku jiný styl jakoby tohohle z toho. Nicméně, jak říkám, no, chvilku to trvá, než si člověk jako zvykne na tu elektronickou. V současné době je dost trendy, že lidi přecházejí na ten nahřívaný tabák a tady ty věci, to jsi taky zkoušel? Mě to hrozně smrdí, takže jako já jsem zase asi zůstanu tradičně u normálních cigaret. Já už si to kočíruju tak, že si řeknu, hele, teď si už si párkrát bafnu, a položím to v autě a pak si toho hodinu nevšimnu, jako jo, vlastně záměrně. Takže mě to nějak nezotročilo, jako ten IQOS, no a teď jsem s tím takhle spokojený, přišla na to žena. Tak asi nejčastější, který jsem zkoušel, byly IQOS a GLO. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky. We'll be right back.